vítám na dnešní čtení. Se omlouvám, jsem nevěděla, že to tam je dvakrát. Tak já vítám na dnešním čtení pana Jana Nováka, který za námi konečně po dalším domlouvání mohl přijít z Chicaga, že to letos vyšlo, tak jsme rádi. A dnes mám přečte něco ze své nové knížky Děda. Takže teď nechám slovo pro vás. Děkuju. Já jsem měl od 2. do 5. třídy v Kolíně učitelku Elišku Strněšťovou, která dávala při čtení důraz na to, aby to bylo co nejrychlejší. Takže když to spojíme s mojí normální nervozitou, tak se snažím odrmolit celou knížku. No, tak. A tohle je, se pohybuje jako spisovatel na rozmezí fikce a non-fikce většinou. Že tohle je knížka, která jako říká mi román částečně, ale je to inspirovaný skutečným příběhem, který se stal, a tohle je můj dědeček Jan Kurka z Jestřáby Hoty u Kolína, o kterým to je. První kapitola se jmenuje Voda. Mého dědu Betonové srdce a mou babičku Kobru Královskou a mého strýčka Píchu rodiny už dávno procedili kůrou cypřiše a šeříky čtvercového hřbitova v Žitných polích u malé vesnice v Polabí. Pod žulovým náhrobkem rodinného hrobu možná ještě zbylo pár gramů vápníku, fosforu a železa, ale voda, jíž jsme především, už dávno odtekla na jih směrem k hnědé řece, která hučí starým městem M, kde jsem se narodil, aby pomalu se stoupila schodištěm z Dymadel a přehrad do Severního moře. Josef, jejich pomocník na statku a později jejich nadřízený v zemědělském družstvu, je tam také propasírovaný plevelem na zanedbaném obdélníku půdy pod obyčejnou deskou se jménem, kterým se za svého života sotva uměl podepsat. Je tam tak daleko od domova a tak sám, jako je sám dědův nejmladší bratr Defraudant ve svém rohu zanedbaného židovského hřbitova v ukrajinském Užhorodu. Poslední noc už odbyla i dědovu staršímu bratru, řediteli banky a mému jednonohému strýci, který uměl tak elegantně nahrávat na slovní smeče. A vítr odvál ostatky dvou gestapáků, kteří šli najisto, když hledali mouku na dědově statku. A další poryv rozfoukal popel tajného se zlatým odznáčkem v srpu a kladiva na klopě, který přijel do vesnice černým tatraplánem, ale pár svědků toho, jak jsem použil splašené stádo bíčků a jalovic jako vražedný nástroj, ještě žije a řada obyvatel města M si určitě živě vybaví lepiče plakátů, který vyhrával všechny souboje v pití a dokázal do sebe nalít téměř 60 piv, z nichž posledních 5 bylo nastavených kořalkou, což on ovšem nevnímal, a nasednout na kolo, několikrát přitom vyšplíchnout klích z kyblíků připevněných za sedlem a za huronského hřevu všech pivařů odjet domů. Tehdejší život v polabské vesnici a starém městě je dnes už téměř nepochopitelný. Byl to svět postavený na myšlence všeobecného bratrství, kterou realita stáhla do křeče, svět podivných strachů, lží, vyhlášek a gest, ale mně ten svět připadal naprosto normální, protože jsem o životě nic jiného nevěděl, když jsem odtud jednoho horkého nedělního rána na konci 60. let s rodiči odcházel. Měl jsem na sobě krátké kalhoty, na nohou sandály a v tašce jenom čistou košili a spodní prádlo, protože jsem se domníval, že jedeme na nedělní výlet a ani ve snu mě nenapadlo, že už to město nikdy neuvidí. Došli jsme pěšky na nádraží a na poslední chvíli nastoupili do zbrusu nového pantografu, který strhnutím vyjel a náš vagon se rozkvíval vysokým tónem, jako když se cirkulárka zařízne do tvrdého prkna, protože se mu zadrhávalo jedno kolo. Z toho dne si nic jiného nepamatuji, jen ten drásavý vřízko zaseknutého kola. Tohle je z kapitoly Betonové srdce. Můj příběh začíná na konci 50. let, dlouho předtím, než jsem začal vnímat masky, kterými se město M hemžilo. Bylo mi teprve nějakých 6, 7 nebo 7 let a už si nedokážu vybavit, jak jsem tenkrát v zrcadle vypadal, ale lehce mi naskočí, jak jsem vypadal na fotografiích. Nevím proč, ale moje paměť si udržuje zprostředkované obrazy lépe než ty opravdové, jenže co jsou vlastně vzpomínky. Neurologické bubliny v šedém karfiolu, výpadovky z přítomnosti, zašmodrchané řetězce chemických reakcí katalyzovaných vším, co se stalo potom, podivný software snů doopravdy.
Vím jen, že na fotkách z té doby je útlý chlapec s jasnýma bystrýma očima, vlasy barvy písku a dřenými koleny. Nic v jeho bezelstné a přátelské tváři nenaznačuje, čeho všeho byl schopen. A já teď nechápu, jak je to možné. Je snad ten drobný obličej už také maskou? Nevím. Vím jen, že nic nevím a že tenhle příběh se stal a že je o lidech, kteří opravdu žili a že mé vyprávění se drží reality a do fikce sklouzne, jenom když ho realita nedotáhla anebo zašmodrchala tak, že mi připadá lepší ho udělat nadpravdu jasnější. Dáme kapitolu. Kapitola byliny. I v dědově životě začínaly hrát peníze čím dál tím větší roli. Jeho mladší bratr se v Praze vypracoval na ředitele velké banky a každý rok na léto jezdil k dědovi na statek, protože domů k pradědečkovi ho nic netáhlo. A vždycky, když přijel a když odjížděl, tak nutil svému nejstaršímu bratru peníze za jídlo a za ubytování. Trval na tom, že když ho nenechají zaplatit, tak už nikdy nepřijede a platil štědře. Patrně nechtěl, aby došlo k nějakému nedorozumění a někdo si náhodou nemyslel, že jsem přijel vypomáhat při žních, což on sem tedy opravdu nepřijel. Chtěl jenom na chvíli vypadnout z pražského blázince a nabrat sil na další rok bankovních průšvihů, honiček a břichabolů. Takovému nedorozumění ovšem nikdy dojít nemohlo. Kdykoliv se bankéř na statku objevil, bylo celé vesnici jasné, že už žádný sedlák není a že teď patří k jiné společenské třídě. Jeho příjezd na letní byt se ze všeho nejvíc podobal stěhování. Přivezl speciální bachratý taxík, ze kterého řidič začal tahat tašky, kufry, bedny a krásně zabalené krabice z dárky. Bankéř se ani na vesnici neobešel bez svého xylofonu a obleku, do kterého se před hraním vždycky převlékal. Měl sebou i objemný herbář a dvoje šaty z lehké bavlny na sbírání bylin. Dále si vozil fotoaparát, ke kterému nosil zvláštní čepici s dlouhým kšiltem, aby mu při fotografování nesvítilo slunce do očí, a samozřejmě i zvláštní oblek, který měl nejméně 20 kapes. Kromě toho měl i tmavý plášť do tmavé komory, na kterou zabral jejich koupelnu, a veškeré misky, chemikálie a zvláštní papíry, bez nichž by se vyvolávání neobešlo. A na čtení si kromě balíku nových knih přivezl i lesklý župan, kožené trepky a dobře zakouřenou lůlku. Ředitel banky se svou rekreací nadřel víc než hospodský na Silvestra. Každé ráno vyrážel na dlouhé procházky po okolí a fotil ploché krajinky nekonečných polí pod nekonečnou oblohou. Zároveň sbíral všelijaký rostlinný sajraj. Nejvíce radoval z nějakých pitomých kopřiv nebo bodláků. Čtyřlísky ho nezajímaly. Pak přijel domů, lehce se naobědval a šel si dát šlofíka do poloprázdného předního pokoje, kam ho ubytovali. Když se do Růžova vyspal, šel si ještě jednou projít, patrně kvůli tomu, že slunce teď svítilo z druhé strany, protože jinak se v polích nezměnilo nic. Nače se převlékl a lehce povečeřel. Chvíli si povídal s rodinou a večer si četl, kouřil, lisoval svůj plevel v knihách a nakonec se zavřel ve svém pokoji a lechtal tam xylofon. Jednou týdně vyvolával filmy, občas marně zval svého bratra do hospody, jenže ať dělal, co dělal, nikdy do žádného prostředí na vesnici nezapadal. Nad zemitými žerty sedláků se tetelil jako slečinka, mluvil spisovně a vyjadřoval se tak diplomaticky, že nikdo nevěděl, co to vlastně povídá, natož, co si opravdu myslí. A člověku se pořád zdálo, že se nad své okolí jakoby jemně vyvyšuje a neustále celému světu předvádí, že bratrův vesnický způsob života už nechal dávno za sebou. Kdyby bývali vesničané neznali bankéře ještě jako kluka, tak by nikdo ve vesnici nevěřil, že je to dědův bratr a že oba vyrostli pod stejnou střechou. Ředitel banky trpěl senou rýmou a odpoledne si nechodil orazit na gauč, schrupnout nebo dát 20. Bankéř po obědě držel siestu a přes oči si vázal hedvábný šátek. Několikrát za den se převlékal, ale nikdy to nebylo do gatí a holínek, kšandy vůbec nevlastnil a než by si cucnul slivovičky, tak raději sušil pisky. Když s ním vesničané probírali své finanční obavy a plány, jen se divně culil a pak vyhýbavě shrnul, co mu říkali, ale nikdy se nevyjádřil, co si o jejich finančních ideích opravdu myslí. Ostatní sedláci si z dědy kvůli bráchovi Pražákovi utahovali a dědu to štvalo. A tak se snažil svého nejmladšího sourozence vnímat prostě jenom jako letního hosta. To však také nešlo, na to se příliš dobře znali a příliš toho spolu zažili. A tak mezi bratry většinou panovalo jemné napětí. Děda si sice nikdy neoblíbil čůravý zvuk
xylofonu, ale v zásadních věcech si nechal od úspěšného bratra poradit a jako jediný z vesnice dal všechny tři děti na střední školu. Když je nechával zapsat na gymnázium v městě M, bylo jasné, že se jim rozhodl otevřít dveře do světa letních bytů, koníčků, procházek a siest. Během války bylo v protektorátu. Sazavé údolí 1. Bankéřovi se po válce zase vrátila syná Rýma. Jo, nemůžem, pardon, já se vrátím. Ještě potřebujeme jeden odstavec. Než uděláme ten střih. Během války bylo v protektorátu jídlo na lístky, ale stejně ho nebylo dost a život na vesnici se pomalu stával mnohem výnosnější. Na statku ovšem práce neubylo a tak pan bankovní ředitel během svých letních pobytů postupně zkracoval své procházky a na pole chodil spíš pomáhat. To už sebou z Prahy nevozil ani xylofon, ani fotoaparát. Hedvábný šátek a lulku sice v kufru ještě měl, ale místo večerního obleku tam teď raději přibalil sklenice na zavařování. Jeho novým koníčkem byla šunka. Sená Rýma už ho tak netrápila a bez řečí pomáhal při žních a kdykoliv vzal hrábě nebo vidle do ruky, bylo okamžitě vidět, že přece jen vyrostl na statku. Kolem krku sice dál nosil hedvábný šátek a na poli se s ním otíral spod z čela a ze zátylku, ale nepotil se o nic méně než kdokoliv jiný. Pardon. Slzavé údolí 1. Bankéřovi se po válce zase vrátila syná Rýma, ale na statku u večeře se choval bezprostředně a přátelsky. Často říkal, že jestli je vůbec někde na světě doma, tak je to tady. Zase si sebou na léto vozil xylofon a občas ještě vyrážel do polí lovit bylinky, ale při žních pomáhal sám od sebe. Kolem krku si sice dál vázal hedvábný šátek, ale stavěl dokonalé kubky a po večerech s dědou popíjel slivovičku. Bratři se po letech zase zblížili tak, že se jednoho večera děda ředitele banky zeptal na to, co mu vrtalo hlavou už od mládí. Jak to, že ses nikdy neoženil? Bankéř stuhl, ale pak se zajíkavě nadýchl a podíval se bratrovi zpříma do očí. Opravdu to chceš vědět? No kdybych nechtěl, tak se tě na to přeci neptám. Bankéřovi se viditelně prokrvily tváře. Dlouho nic neříkal a něco zvažoval a když konečně promluvil, zíral oknem na dvůr. No prostě jsem jaksi nebyl na život se ženskými stavěný. No vidíš, to mě napadlo už dávno, řekl děda. A oba bratři dál seděli a mlčeli a koukali z okna a na kamna a do stolu. Musíš mi někde na tu tvou zatracenou valchu něco pořádného zahrát, řekl děda a usrkl si slivovice. Už ses na ní nacvičil jen dost. Bankéř mu dlouho neodpovídal. Nemohl mluvit, svíralo se mu hrdlo, třásla se mu kolena a vší silou přemáhal slzné kanálky. Nepromluvil, dokud si nebyl jistý, že aspoň hlas má pod kontrolou. To já rád, mám ti zahrát hned? Dorazili své panáky slivovice a přešli do salonu. Děda sroloval na voskovaný přehoz a sedl si přímo na světlý satén otomanu, snad poprvé za celá ta léta, co ho vlastnil. Xylofon mu sice zněl stejně vyčúraně jako kdykoliv jindy, ale když viděl, jak láskyplně bankéř ladí paličkami kovové plátky svého nástroje, tak se neubránil úsměvu. Bankéř hrál docela jednoduchou skladbu, kterou si děda nepamatoval. Možná, že ji nikdy předtím neslyšel, nebo ji nikdy tak dobře neposlouchal. Melodie z kraje připomínala vzdálené klekání a pak v ní zase jemně cinkaly kapičky deště a běželi koně s rolničkami a najednou zase zvonila hrana. Šel z toho nesmírný smutek a děda se najednou uvědomil, že jeho mladší bratr do té muziky vkládá svůj celý život. Bankéř měl oči plné slz a taky raději zavřel, ale nepomohlo to. Slzy mu kanuly po tvářích dál a kapaly na kovovou klávesnici, na kterou jemně brnkal paličkami. A děda si na chvilku nebyl jistý, co z xylofonu vyloudili slzy a co stříbrné paličky. Bylo to jedno. Svou melodii mu bratr vyprávěl všechno, co mu o svém životě nikdy neřekl, jak se kdysi dávno ubytoval na prestižní adrese Slzavé údolí 1, kousek za Užhorodem, hned vedle věže, kde vyzvání hrana. Klíče nepěstoval, nikdy u něj doma nebyl ani zloděj, ani žádná návštěva, i když měl stále odemčeno. Jen račte dál, no prosím, pěkně sedněte si, kde je libo. Nemusíte mluvit, stačí poslouchat. Slyšíte to? Prázdnou ulici jede funebrácký vůz, nebesa pláčou drobné kapky deště,
a na kostele vyzvánějí. Děda seděl na saténu a usmíval se, protože co kdyby bankéř najednou zvedl, otevřel oči. Nechtěl riskovat, že by ho mohlo ranit, jenom si přál, aby se už bratr konečně sebral. Dobře mu rozuměl, jasně věděl, koho ten funebrácký vůz veze ze slzavého údolí jedna. Hrana zvonila letnímu hostu. Teď už navždycky budou jenom bráchové. Na dědu udělal ohromný dojem i to, že bankéř dokázal na svou valchu hrát i se zavřenýma očima. Jak to, že znal klávesnice tak důvěrně, že se paličkami dokázal poslepu neomylně trefit do tak malých štítků a že by znal celou skladbu nazpaměť? Jednalo se přece o tisíce not. Bylo tohle vůbec možné? Na to by přece člověk musel být genius, a to brácha určitě nebyl. A pak dědu napadlo něco ještě úžasnějšího. Co když tahle skladba není žádný Smetana ani Bach? Co když si to ten náš blbec všechno tady na fleku vymýšlí? Bankéř uzavřel své vyprávění posledním výdechem smutného pianisima a stál schrbený nad xylofonem. Oči měl zavřené, víčka se mu chvěla a dál se z nich proudem řinuly velké třaslavé slzy a kapaly na klávesnici, ale žádný zvuk nevydávaly. Děda byl rád, že bratr aspoň hlasitě nevzliká a chtěl něco říci, hledal něco neutrálního, aby ho náhodou nedojal ještě víc a na druhé straně, aby nezněl jako necita, ale nic ho nenapadalo. Ta hudba byla sice moc krásná, ale o ní dnešní koncert nebyl, takže konstatovat, že bankéř byl na své valši velký virtuóz, byla pitomost. Tak já jdu pro slivovičku, řekl nakonec, ale letmý pohled zpátky se odvážil vrhnout až od dveří. Bratr stál nad xylofonem jako solný sloup a klávesnice už byla od slz tak mokrá, že se místama všech mých paprsích zapadajícího slunce leskla. Děda se odčoural do spíže a tam si na chvilku dřepl na stoličku, aby měl ředitel banky dost času se z toho všeho sebrat. Sedět však dlouho nevydržel. Hned zase vyskočil, zalovil na nejvyšší polici a vytáhl nejzaprášenější láhev, co tam byla. Odšrouboval zátku a zubama na pravé straně čelisti vytáhl špunt. Zavonilo to švestkama a on si přímo z láhve loknul. Bylo to ono, nic lepšího doma neměl, ale stejně radši zase klesnul na stoličku, nalil si štamprly a dal bratrovi ještě pár minut. Ten vůl si snad opravdu myslel, že nikdo nepozná, že není stavěný na ženský, no tak to mě teda podrž. V tom se statkem zase rozlehl xylofon, ale tohle nebyl žádný koncert, tohle byla bouře. Bankéř hrál v salonu furiózo, pak zase ubral, najednou to znělo, jako když si ťuká milion skleniček šampaňského, jenže ten přípitek se brzy zase zvrhl v divoký tanec a děda honem popadl láhev a hnal se zpátky do salonu. Otevřel dveře a strnul. Ředitel velké pražské banky sebou trhal v bouřlivém rytmu tance, na tváři smáčené slzami měl přihlouplý úsměv a paličkami bušil do xylofonu jako o život. Teda brácho, tak tobě bych si nikdy žádný prachy neuložil, řekl děda Betonové srdce a nalil svou nejstarší slivovici. Zápasy. Ve chřtánu Černého lesa, ze kterého nevede žádná cesta ven, anebo v zapálené rakvi, jsem chtěl vidět Josefa ve chvíli, když jsem švihl zaostávajícího bíčka klackem do kulek. Ten se chudák bolestí vzepěl a plnou parou to napral do jalovic před ním. Nic víc to nechtělo. V zápětí duněly stovky kopyt a létaly kusy bláta a splašené stádo se hnalo přímo na Josefa. Zahlédl jsem ho jen na vteřinu, než ho to smetlo. Pustil se kolečka a instinktivně zvedal ruce. Chtěl si krýt hlavu, řítila se na něj drtivá síla, ale bylo to, jako kdyby se komár stavěl nákladňáku. Ani ty ruce úplně nezvedl, měl zpomalené reakce, nad hřměním kopyt jasně zazvonily vysoké kovové tóny kyblíků. Josefův černý kabát se mehl v rozmazené šmouze do bičích nohou a jak se stádo přehnalo, a pak se stádo přehnalo a v bahně zůstal jen cumel černé látky. Země kolem ní vypadala jako cedník. Ve stopách po kopytech stála voda a stříbrně se leskla a Josef v tom cedníku ležel vedle převráceného kolečka a nehýbal se. Sešlapané kýble trčely až u branky jako dvě rozmačkané konzervy. Stádo mezi tím oběhlo lípy a hnalo se zpátky,
Zaslonilo mi výhled a začpilo dobytčím pachem. A tak jsem se otočil a podíval se na ohradu, co tomu říkají mý vesničtí kámoši, ale na kulatinách už nikdo nebyl. Obrátil jsem se do ohrady a tam bylo povšem. V blátě ležel zdupaný chomáč černé látky. To máš za to, že jsi spráskal dědu bičem, ty sanktusáku jeden. Teď už si nikdy žádným bičem ani nešvihneš. A děda Betonové srdce se brzo dozví, co se stalo, a konečně se na mě usměje, poklepe si na zdravé koleno a já mu na něj vylezu a on mi bude vyprávět historky z války, jako mi je vyprávěl můj druhý děda. Jalovice měli za ten den býčích zápasů dost. Už dobíhali a od mokrých hub se jim kouřilo a já zahodil klacek a vylezl z ohrady. Nechtěl jsem být zavřený v jednom prostoru s tím rancem černé látky a na cestě zpátky na statek jsem celý výběh radši obešel. Z uličky mezi Sýpkou a Kůlnou na nářadí jsem se ještě naposledy ohlédl a v tom ten černý ranec zakašlal. Bylo to jen slabouké zachrchlání, ale já ho jasně zaslechl. Josef žil. Už zvedal hlavu a pokoušel se vzepřít na rukou. Odběhl jsem dopředu, aby mě nikdo neviděl, ale pak jsem se zase pár kroků vrátil a díval se, jak Josef klečí a opírá se rukama o zem a kývá se ze strany na stranu a upřeně zírá do bláta pod sebou. Bylo jen otázkou času, než se mu podaří vstát. Nebylo. Nevstal. Najednou začal plivat krev a v zápětí ze sebe tu krev chrlil jedním ostře rudým proudem a celý se přitom svíjel. Byl to hrozný pohled, ale já se od něj nemohl odtrhnout. Josef chrčel a řinula se z něj krev a cákala mu na ruce, sesunul se na paty a pak se pomalu zvrátil dozadu a ležel tam v rozmočeném bahně a kravincích. Už nekašlal ani nechrlil krev, jen sípavě lapal po dechu a mně najednou došlo, jak hroznou věc jsem to právě udělal. Ten večer jsem se modlil doopravdy. Co kdyby mi můj anděl strážný přece jen mohl nějak pomoci. A pak jsem si lehl co nejdál od dědových stuhlých nohou a vdechoval vůni koní a poslouchal, jak si máma s babičkou povídají ve žluté výseči světla na druhém konci kuchyně. Nevěděli, že Josef leží v kaluži vlastní krve v blátě za Sýpkou a já nevěděl, co se stane zítra a bál jsem se rána a strašně jsem chtěl, ať to ráno nikdy nepřijde a najednou koukám a okny se prodírá slunce. Já nevím, jestli... Ještě lepší. Mistři republiky. Co se dělo potom, už přesně nevím, ale není těžké si to domyslet. Nejspíš jsem pak několik týdnů chodil každé ráno bruslit na otevřené kluziště, jež bylo ve městě M jedním z výdobytků revoluce. Ve vzduchu už vanul vlahý signál pro zeleň a led u kotelny byl měkký a mokrý, zatímco na druhé straně u lomu se už leskly kaluže stojaté vody. A máma, moje mladší sestra a moje malá sestřička civěli s otevřenou pusou na pana lékárníka a jeho paní, jak na ledě křehce a elegantně krouží a předvádějí svou volnou sestavu. Pan lékárník měl šedivý knír, nažehlený černý oblek a u krku červeno-bíle puntíkovaného motýla. Jeho paní se ve velkých brýlích malinko podobala sobě. Na sobě měla růžový svetřík, krátkou bílou sukínku a růžové nadkolenky. Oběma táhlo na 70 a kdysi byli mnohonásobnými mistry republiky v krasobruslení dvojic, jenže pak přišla válka a když skončila, byli už na soutěžení příliš staří. Bruslit však nikdy nepřestali. Pan lékárník se každé ráno pečlivě oholil a jeho paní si zlehka přejela tváře růží, jako by je na kluziště čekali rozhodčí a diváci, které je třeba oslnit. Na prázdném stadionu si pan lékárník zašněroval brusle, poklekl a pomohl své paní náležitě utáhnout kaničky. Na led vstoupil vždycky první a podal své partnerce ruku, aby se jí snáze překročil práh ve dveřích hokejové střídačky. Načež se chvíli rozcvičovali a potom se postavili na červený bod ve středu kluziště čelem k prázdné tribuně. On stál za ní a jednou rukou ji držel za boky a druhou za vzpaženou ruku. Ona nasadila profesionální úsměv a pak se už jen plynule vznášeli prostorem, někdy v rytmu pomalého valčíku, ale většinou za prostého ticha. Pan lékárník už svou paní dávno nezvedal nad hlavu a dlouho spolu už nepředváděl žádné skoky.
Ale pokud na konci kluziště nestála voda, skočil si ještě pan lékárník jednoduchého axla, ačkoliv nad ním člověk trnul strachy, protože věděl, že jednoho dne zákonitě upadne a jen doufal, že k tomu nedojde právě dnes. Jeho paní už neskákala, ale točila se dál v alabastrových piruetách a oba ještě stále brusili s elegantní přesností a kroky paní lékárníkové odpovídaly krokům manžela, jako by byla jeho stínem. Dvojice si vytvořila choreografii posledního čísla své kariéry sama, aby odpovídala klesající rychlosti jejich bruslení a prováděli ho ze zvuku vídeňského valčíku. Nosili si každý den svou gramofonovou desku a když měla paní v pokladě dobrou náladu, tak jim ji pouštěla. Deska už byla ohraná a reproduktory na zimním stadionu chrchlali a duněli a pištěli. Z vlny sílících smyčců člověka brzy bolela hlava, ale pan lékárník a jeho paní slyšeli v hlavě líbeznou melodii původní nahrávky a vyjadřovali vlněním paží každou notu, která už byla z gramodesky dávno vyseškrábána. Usmívali se na pomyslné publikum a nesli se jako černá laboť a plameňák. Po 50letém manželství ukončili výstup polibkem a pan lékárník poklekl a stáhl své paní bílé brusle a otřel jim hrany modrým saténovým hadříkem a svázal jim tkaničky a pověsil si je na rameno přes své černé brusle a chytil je za ruku a vedli v krasobruslařské sukénce domů. Šli stejně jako bruslili, paní lékárníková vykračovala stejnou nohou jako její manžel a když jel podle nich někdo na kole, tak ji za manželem ani neviděl. Ten anachronistický vztah mezi starým lékárníkem a jeho paní byl jako z románu. Myslím, že máma tajně milovala křehkou eleganci černého lékárníka a jeho růžové paní a že v prskání reproduktorů také slýchala vídeňský valčík v celé jeho původní kráse a že kdyby toho páru nebylo, tak bych asi nikdy nehrál hokej. V celém našem příbuzenstvu snad nebyl nikdo, kdo by se krasobruslařům s ohranou deskou nevysmíval. A jediný, kdo je možná chápal, byl můj jednonohý strýc, protože ten toho věděl o podivných tóninách v duši nejvíc. Poslední kapitolu, kterou přečtu, se jmenuje Telefon. V mých prvních vzpomínkách má strýc nahrávač malé panděro a nově vypadající dřevěnou nohu. Na téhle protéze utancoval máminu starší sestru a vždy se na ní pohyboval obratně a s velkou lehkostí. Dělal v té době účetního ve vzdáleném družstvu a měl ostrý jazyk a suchý smysl pro humor. S nervy na tom už byl lépe, ale pořád se o něco strachoval a babička říkala, že je dobře, že má jen dcery, protože kluk jako já by ho přivedl brzo do hrobu. Ale myslím, že mě měl rád a přesně chápal, proč jsem Josefovi uspořádal býčí zápasy a zároveň věděl, že to nikdy nemohlo dobře dopadnout. Poté, co jsme navždycky odjeli v pantografu se zadřeným kolem, padaly na město M kyselejší a kyselejší deště a čistota životního prostředí se každý rok zhoršovala. Řeka fungovala jako kanál pro celou řadu továren a pod železničním mostem, kde voda plynula hladce, vypadala často jak její hladina jako paví pero. V řece už žili jenom sumci. Ale i tyhle krysy vodní říše páchly na pánvi benzínem. Tou dobou se strýc stal zahradníkem. Koupil pozemek v zahrádkářské kolonii na okraji města, postavil si vedle boudy na nářadí altánek a pěstoval tam nádherná rajčata, kedlubny, angreš, žampiony, česnek, dýně, růže a spoustu dalších květin. Vyráběl své vlastní rybízové víno a jahodovou marmeládu, nakládal okurky a cibulky a byl tam šťastný. Odmítal brát na vědomí, že jeho kapesní ráj leží po větru od veliké elektrárny a po proudu řeky od rafinérie minerálních olejů. A bylo mu jedno, že někdy přišel z parcely domů a vypadal jako horník, který právě vyfáral. Nepřipouštěl si, že ho vzduch škrábe v krku a že má květák šedý od popílku a tvrdohlavě proměňoval otrávenou podzemní vodu a kyselou hlínu v nádherné rostliny. Jejich neviditelné životní cykly ho uklidňovaly. Na parcele se všechno neustále měnilo, ale jen když se člověk díval někam jinam. Zahrádka byla vysokým učením vnímání a čím víc toho o ní člověk věděl, tím víc toho viděl. A strýc měl nejspíš pojmenovanou každou včelu, která mu přilétala na jeře opilovat květiny, i když i včel přilétalo čím dál méně. Strýc trávil na své parcele většinu večerů, v sobotu celé odpoledne a v neděli celý den a ničím se nenechal odradit. Prostě se nezaobíral tím, co na něj továrny města M ze vzduchu nasypou. A kdyby to bylo jinak nešlo, pěstoval by určitě i šedá rajčata a hnědé jahody. Zpomalit ho mohla jenom rakovina nebo mrtvice, ovšem ani tehdy by
toho určitě nenechal a rovnou z nemocnice by se na parcelu určitě vrátil a pěstoval by tam černé růže pro upracované sestry v léčebně pro dlouhodobě nemocné. Kromě toho byl můj jednonohý strýc posedlý ještě smyslem pro pořádek. Možná proto, že svůj prasklý svět držel dohromady silou vůle. Při jednání s lidmi a úřady se ve všem řídil zákony a pravidly, které lidé kolem něj považovali za směšné a všelijak je ignorovali a obcházeli. Strýc si například zažádal o telefon a jeho jméno bylo připsáno na konec dlouhého seznamu zájemců. Zřízení telefonní linky ve městě M trvalo léta, ale kdo zaplatil všimné, ten se rychle dostal v seznamu na přední místo. Ovšem strýc by nic takového v životě neudělal. Počkal několik let, než se vůbec šel zeptat, kam na seznamu postoupil. Úředník, který o přidělení telefonních linek rozhodoval, byl ve svém světě svým způsobem carem a ten strýcovi sdělil, že jeho pracoviště je zavaleno žádostmi, ale že natahují šňůry každý den a každý týden instalují další rozdvojky a že se k jeho žádosti neustále přibližují. To jsem sám rád, odpověděl mu na to strýc, ačkoliv sarkazmus v carově hlase zněl stejně jasně, slyšel stejně jasně jako jeho sousedé, kteří všichni dávno šoupli obálky do kapsy jediného saka na věšáku v carově kanceláři a vesele protáčeli ciferníky na černých bakelitových telefonech. Ale na to strýc nebyl. Raději dál psal dopisy, občas poslal nějaký telegram a pokud musel naléhavě někam zatelefonovat, vzal svou černou lakovanou hůlku a šel na poštu. Moje sestřenice odrostly a strýc pohřbil dva psy, ale na telefon stále ještě čekal, když nečekaně zdědil jiný byt a podařilo se mu vyměnit dva byty za domek s velikou zahradou. Tam ovšem telefon také nebyl. Žádosti o telefonní linku se vázaly ke konkrétní adrese a přestěhováním ztratil každý žadatel své místo na seznamu a tak strýc šel podat novou žádost o telefon, vztahující se k novému bydlišti. Překvapilo ho, jak málo se toho v telekomunikační sféře změnilo. Stejný car vládl stejné kanceláři a na věšáku stále viselo jediné sako. Car si strýce pamatoval a tak strýc očekával, že ho napíše na konec seznamu žadatelů, jenže car strýce překvapil. Smutně pokýval hlavu a sám se nabídl, že v seznamu jenom přepíše adresu a nechá strýce ve stejném pořadí. Tak to je od tebe skutečné gesto, soudruhu, řekl strýc opatrně. Ne, to pomyšlení bych prostě nevydejchal, že by někdo takhle šmahem přišel o 16 let pořadníku. Odpověděl car a zvedl se ze židle a šel k věšáku. Furt jsme přeci ještě lidi, ne? U věšáku sáhl car do kapsy saka, jako by v ní něco hledal a z ničeho nic obrátil kapsu na ruby. Oba chvíli němě zírali, jak bílá počívka trčí ze štěrbiny v tmavé látce saka. Co říkáš, soudruhu, dá se čas měřit penězma? Zeptal se car a nechal kapsu viset ven a zase se posadil za stůl. No jak u koho, řekl strýc. V mým případě ne. Samozřejmě, že se nedá. U nikoho. Ale řeknu ti, soudruhu, ty zdávno zaplatil v čase to, co ostatní platí jinak. Tohle strýce zmátlo. Počkej, soudruhu, já snad ten telefon dostanu nebo jak? No, dokávať odmítáš hrát podle stejných pravidel jako každý jiný, tak ne. Jakých pravidel? Podívej se, já vím, že jsi vytrvalec, ale tohle už trvá moc dlouho i na mě. Tady už nejde o peníze, tohle je otázka spravedlnosti. Něco ukápnout musíš, soudruhu, protože jinak by to byl nespravedlivý vůči těm, co cálujou. Ale po tolika letech to můžeme vyřídit symbolicky. Dávaj symbolickou stovku a zítra v 7 na to u tebe kluci skočej. Strýc se pomalu otočil a chvíli zíral na bílou počívku čouhající z tmavého pokusaka, než položil carovi naléhavou otázku. Promiň, soudruhu, ale jak je možný se dobrat jakékoliv spravedlnosti v systému, který je ze své podstaty nespravedlivý? Car vstal, přešel k věšáku a zase kapsu do saka zastrčil. Můžeš si to kdykoliv rozmyslet. Děkuju, aspoň mám teď ve všem jasno. Blbej, kdo dává, blbější, kdo nebere. Ale byl bych ti, soudruhu, vděčnej, kdybys mě na seznamu nechal na tom stejným fleku, když už si jednou byl tak velkorysej. Copak vypadám, že natáhnu brka? To vůbec ne, ale stát se může cokoliv. Na mým seznamu seš jednička, soudruhu, řekl car. Já mám celý život takovou kliku, že to dál nejde, řekl strýc a vstal a rozloučil se. Věděl, že telefon mít nikdy nebude,
ačkoliv po něm toužil a proklínal sám sebe. Proč on se nemůže aspoň trošku podrobit? Tady šlo jenom o mizerné kilo. To se v té době už ani nedalo nazvat úplatkem. Co on z té celé své morální bezúhnosti měl? Ani prd. A co mělo jako bejt? Proč by se snažil vytřískat něco z neúhonosti? A proč by měl na tu jejich hru přistupovat? Ne, toho ani nenapadne. Tuhle hru v životě hrát nebude. Ani za 100 korun, ani za korunu, ani za jeden halíř. Ta hra je zvrhlá, ta hra je podlá, ta hra je jádrem všeho zla. No tak ať si je zvrhlá a podlá. Ale kolik životů člověk má? Nežije snad jenom jednou? Nebylo snad dost, že na telefon čekal 16 let? Co je 100 korun? Neschrnul to ten hajzl naprosto přesně, když říkal symbolická stovka. Než došel strýc domů, měl v hlavě takový galimatiáž, že zamířil rovno do sklepa a vytáhl z demižon rybízového vína. Než ho ale odšpuntoval, uvědomil si, že tohle je vlastně největší úspěch revoluční vlády, že si vždycky našla způsob, jak člověka poštvat proti sobě samému, a tak zase třískl demižonem zpátky na polici. Kašlu na vás, řekl si. A nikoho nikdy uplácet nebudu. Ani doopravdy, ani symbolicky a hotovo. Amen. A převlékl se do montérek a vyrazil na se do své nové zahrady, kde bylo tolik krásné práce a kde se vždycky se vším smířil. A až do večera prořezával meruňku. Pozorně zkoumal každou větévku a předem promýšlel každé stříhnutí nůžek. Děkuji. Mockrát. Děkujeme za pěkné čtení a teď zase nastává čas typických otázek, takže se můžete ptát. Já vám jenom donesu mikrofony, kdybyste. Ono to vždycky chvilenku trvá, než se někdo něco zeptá. Taková ta první zahřil, otázka. Ano. Když se ostatní zahřejí, tak bych se vás zeptal na váš vztah k moravskému národu. K moravskému národu? Ano. To by v Americe ani nevěděl, že nějaké existuje. Mě to nikdy jako nenapadlo. Tak já jsem teda četl, že tam je asi milion lidí v Texasu, kteří pocházejí z Moravy, tak my snad někteří mohli vědět, odkud jsou. No tak oni si myslí, že většinou se si říkají Bohemians, ať jsou to Moraváci, nebo to. Protože tahle ta generace přišla ještě z Rakouska-Uherska, kdy nebyl pojem jako Čech a Ček ještě neexistoval, tak se všichni říkají Bohemians, to znamená jako to samé jako Bohem. Anglicky a podle toho žijou často. Jsem se chtěl zeptat, jestli tuhle knížku jste psal anglicky. A jak se vám to teda čte, pokud jste ji psal anglicky? Jo, to jsem psal anglicky, no. A pak to přeložila jedna holka v Praze a pak jsem ještě přepsal ten překlad. A... Takže už mám pocit, jako, že to je moje knížka se i v češtině. Já jsem napsal první knížku česky, Striptease Chicago, a pak jsem začal psát, a pak jsem si uvědomil, že už i ve snech mi lidi mluví anglicky. Tak jsem začal psát anglicky a Roman Milionový Jeep jsem napsal anglicky. Ten byl úplně geniálně přeložený do češtiny Jardou Kořánem, takže vím, že nejsem blázen, když jako od těch překladatelů chci, aby to dobře přeložili, a od té doby jsem se s takovým překladatelem setkal. Tak pak od té doby všechno přepisuju. Vlastně Jirka Josek, který překládal Co já vím, knížku autobiografii Miloše Formana, jsem psal, tak tomu jsem to nepřepisoval. To jsme přepisovali s tím, tak jsme se hádali o nějaký slova. A on je to strašně jako překladuje. Trochu to člověku ujede ten jazyk do abstraktního jazyka. Už to nemá tu šťávu a to je, najednou se člověk na to dívá, jako kdyby se díval na vlastní obraz přehozený plastikem. Prostě najednou z toho
zmizí ta šťáva. Je to strašně citlivá věc, je to strašně těžký. A jsou, a taková základní nespravedlnost literatury spočívá v tom, že ty nejlepší spisovatelé mají nejlepší překladatele. A ty méně lepší mají méně kvalitní překladatele, takže se tam najednou vytváří takový stupeň mezi nimi, který třeba v originále vůbec neexistuje. A řekl bych, že v některých případech může překladatel tomu psaní pomoct. Třeba Milan Kundera, jehož psaní se mi strašně líbí, ale má, podle mě nemá jako stylově trošku hrkavější ten jeho styl. Se v angličtině ještě úplně sametově, protože má fantastický překladatel do angličtiny. Na rozdíl třeba od Hrabala, který ho nikdo nepřeložil pořádně. Že to je náročný a nejsou v tom ty peníze. To je těžký. Já bych se chtěl zeptat, jak jste se dostal vůbec ke psaní o Bratrech Mašínech? Váš vztah k ním, kdo měl tu iniciativu? A jestli se stále stýkáte s nimi, nebo jak ten vztah? Jo, stýkám se s nimi dál. Dostal jsem se k tomu tak, že když jsme s Milošem Formanem psali jeho autobiografii, tak to jako probíhalo tak, že já jsem vždycky něco napsal, lítal jsem sem a tam do Chicago, tak jsem to prezentoval. A jednou jsem přiletěl do Connecticutu za ním a on mi říkal, Novák, četl jsem fantastickou knížku, nebudeš spát celou noc. A dal mi knížku Jenom ne strach od Rambouska, která tehdy vyšla, to ještě bylo před revolucí, která vyšla tehdy, myslím, ve Švýcarsku nebo kde. A tak jsem taky tu knížku celou noc četl, to se nedalo vůbec odložit. To je v podstatě přepis takového 150-stránkového záznamu, který Radek a Pepík Mašínovi s Paumerem pořídili za čerství paměti v 50. letech, kde jsou všechny takové ty reálie toho jejich útěku a toho dobrodružství. A kterou jsem potom používal taky já, když jsem psal tuhletu knížku. No a tak mě oslovilo nejdřív ze všeho nejdřív to dobrodružství, ale když po přečtení ty knížky jsem měl strašnou spoustu ještě otázek, které nebyly zodpovězeny v ty knížce, tak jsem přemluvil Miloše, aby zavolal Rambouska, protože on dostal tu knížku od Rambouska, tam bylo telefonní číslo. Rambouska, který běžel v Ohio nebo kde. No a samozřejmě snem každého českého spisovatele, aby mu zavolal Miloš Forman, takže když Miloš zavolal, tak a Rambousek nám okamžitě dal čísla na všechny mašiny a byl nadšený. A my jsme telefonovali dál, zavolali jsme Pepíkovi Mašínovi do Santa Barbary a tak jsem si navázal kontakt a začal jsem si tak snít, že by mě ten příběh strašně zajímal, protože jsem si uvědomil, že v podstatě v něm je historie Československa od začátku až do konce. A když vyšla knížka, konečně jsme sepsali knížku s Milošem, tak vyšla, jsem ji poslal Pepíkovi a napsal jsem mu dopis, že bych rád jako příští věc napsal knížku o něm. A on mi, jako jsme se sešli, on přiletěl do Chicaga a pak mi přinesl takovou bednu materiálu, který v té době psala o rodině jejich sestra, která žije tady v Olomouci, Zdena Mašínová. Z nichž většinu těch věcí vyšlo později v knize Čtyři české osudy. To byly materiály o jejich strýci, o jejich mámě, o jejím sledování STB. A tam byl čtvrtý. Tam byl jejich otci kapitola, teď nevím. No a prostě jsme se dohodli s Pepíkem, že začnu psát takovou jako beletristickou knihu o jejich případě. Protože tam byly dvě možnosti, buď napsat faktografickou studii, z který by ten život úplně zmizel, anebo se pokusit nějakým způsobem zprostředkovat tu žitou zkušenost, v který oni to zažívali. Což jako jsem měl dost hubrisu na to, abych se do toho pustil. No, to jsou věci, které oni už i sami zapomněli, protože ten útěk byl místama tak traumatický, že prostě
nikdo neví, jak to přesně probíhá, ale že se člověk musí jedině domyslet a pokud to chce zprostředkovat, tak to musí dělat tímhle tím způsobem. A pak jsem napsal knihu, napsal jsem text, nechal jsem to přečíst Pepíkovi, Radkovi i Zdeně, všichni to jako mi k tomu dali nějaké poznámky, většinou to byly samé prkotiny, jakože měli jinou pistoli a tak. A přitom jsem tam domýšlel scény mezi ním a třeba jako mezi Pepíkem a jeho sestrou v Kodani, tu scénu jsem si v podstatě vycusal z prstu, k tomu neměl nikdo žádný připomínky, to byla čistá fikce. A pak jsme to vydali, no. Ano. Já jsem bohužel tu knihu nečetl o mašinách vaši. Četl jsem něco jiného, co tady o nich vyšlo. Domníváte se, že by měli dostat řád Bílého lva? To je vždycky, kdo to nečet, vždycky... ten nekoneč v každý hospodě, vždycky někdo. A se objeví, kdo to nečet, tak kdo má přesnou představu o tom. A vy se samozřejmě ptáte mě. A já si myslím, že jednak se v těch řádech vůbec nevyznám. Ale obdivuji to, co udělali. No, je to z hlediska vojenské historie jediná akce v zázemí nepřítele, kde je v hlubokém zázemí nepřítele, kterým pronikali, kde jsou pouze 40% ztráty. Nikdy v dějinách této země i v dějinách těchto akcí bylo moc málo tak úspěšných. No. Jinak další otázka. Znal jste spisovatele Beneše? Já ho znám. Co si myslíte o jeho smrti? Víte, já o tom moc nevím, to já jsem se dověděl teď po příletu tady, že se zastřelil. A já jsem ho znal v Chicagu, on žil v Chicagu na začátku 70. let. A měl jsem to štěstí, že mě jednou vzal sebou do New Yorku. Mě bylo asi 19, tak jsem se okolo něho, ještě jsem ani nepsal. Ale zajímalo mě, no psal jsem doma nějaký básně, ale nikomu jsem to neukazoval. A zajímala mě literatura, on mě jednou vzal sebou do New Yorku, kde jsme se setkali za jeden víkend s Voskovcem. S Hostovským a s Peroutkou. To bylo úplně neuvěřitelné. Takže to jsem ocenil. On se potom odstěhoval na západní pobřeží, kde učil češtinu agenty a jako velvyslance v takové jazykové škole. Ale můžu vám říct, že jaký to byl druh člověka, že jednou jsme seděli takhle na pivě a on mi vykládal, že se vyspal s nádhernou holkou a ten jej popisoval a to. A pak šel na záchod, já jsem se otočil, on mi popisoval ženskou, která seděla tam za náma, přesně. Tak to byl Jan Beneš. Z jiného soudku, žijete v Americe, proč tematika domova v tom, co jste nám četl? Já jsem napsal knížky z Ameriky, a můj román Grand Life je o životě tam. A to je inspirované jakým počítačovým jazykem. Já jsem 10 let dělal v počítačovém provozu a šéfa 12 lidem, 11 černoškám a jednomu černému gejovi, teda bílému gejovi, takže to bylo vysoké umění diplomacie. A z toho prostředí jsem napsal román, který inspirovaný takovým tím jazykem technickým, který není adekvátní, normální, duchovnímu lidskému rozměru a emotivnímu lidskému rozměru, ale musí vždycky posloužit, takže z toho vzniká taková podivná poezie. Tyhle ty knížky prostě, já nevím, já jsem takový instinktivní psavec, že když mě něco prostě osloví, tak potom jdu. No. A tak se to vždycky sešlo, že se něco objevilo a to mě zajímalo, tak jsem prostě se do toho pustil. A teprve později jsem řešil, co s tím budu dělat. A v poslední době to byly samé věci odsaď. Já bych se chtěl omluvit za pozdní příchod, pokud dovolíte, tak mám otázku. Pokud jsem dobře vyrozuměl, ta knížka vyšla v Americe, že jo? Já
chodím pozdě všude, akorát na záchod, tak to je dobrý. No tam to nejde. No. Vyšla ta knížka v Americe? Nevyšla v Americe. Nevyšla? Nevyšla. Já jsem se chtěl zeptat, jak ti Rafani tam by pochopili, že někdo čeká 16 let na telefon. No, to je naprosto nepochopitelný. No. Oni prvně mají školy nějaký špatný. No. Děkuji. To je vlastně, jak jsem se dotknul jednoho z důvodů, proč je to těžký tam vydat, protože jsou tam naprosto nepochopitelné věci v tom, které jsou normální. Tady. Já jsem se chtěla zeptat, jak bylo těžké se stát v Americe spisovatelem. Je to blbost. Ani v Americe se moc lidi psaním neuživí, většinou učej. K tomu píšou. Což jsem nechtěl dělat, protože jsem si říkal, že jako pak se to stane takovým hermafroditním uměním, že člověk je inspirovaný literaturou, místo aby byl inspirovaný životem a že jako čtenáře mě to nebaví číst nějaký překombinovaný literární věci, takový ty metatextařský. Ale to byla čistě emotivní záležitost u mě. Mě bylo jasný, když mi bylo 16, že budu psát, ale akorát jsem nevěděl, jakým jazykem. Nebo v té době jsem psal samozřejmě česky, by mě nenapadlo vůbec, že někdy budu psát anglicky. Ale... A pak jsem se dlouho ještě úzkostlivě v Americe držel češtiny, protože mě nenapadlo, že je možné vůbec změnit jazyky. A když už to bylo naprosto nepraktické, protože jsem musel všechno zase překládat, napsal jsem to třeba povídku česky a zase musel překládat do angličtiny. A... Neměl jsem ani vlastně psací stroj s čárkama a s háčkama, jsem dopisoval čárky a háčky a pak jsem to překládal a tak jsem začal psát anglicky. A bylo to takový dost dramatický okamžik v mém životě, protože se to stalo, když jsem se připravoval psát román Milionový džíp česky, protože mě to vlastně jako nenapadlo, že vůbec, neměl jsem tu odvahu zkusit to psát nějak jinak. A byl to román o mým otci, inspirovaný životem mýho otce. Trochu jsem to okoukal od V.S. Naipaula, který má nádherný román o svým otci, The House of Mr. Beeswax. Který se mi strašně líbil, když jsem to četl, tak jsem si uvědomil, že mám doma daleko lepší příběh, než měl on. Tak jsem si jako se sumíral, že budu psát tenhle ten román a připravoval jsem si tak tu první větu v duchu a už jsem zasedal k tomu, že to napíšu, že jsem si uvědomil právě tuhletu hru, že napíšu román, budu to muset překládat, dopisovat. Tak jsem ještě vypnul, to byly ty elektrický stroje, jak jsem to vypnul, udělal jsem si čas, zkoušel jsem to, jak by to znělo anglicky a ono to běželo úplně samo od sebe. Tak jsem se jel, jsem měl takový pocit úplně jako, když jedete se zadrženou ruční brzdou, uvědomíte si to a pustíte a najednou se to rozjede samo. Tak se to napsalo samo, že už jsem prostě na to byl na to čas. No. A mě by zajímalo, jaký byl psání s Milošem Formanem a jak je Miloš Forman? Asi to je obvyklá otázka, ale to zajímá hodně. No. To zajímá hodně lidí, no, tak proto to je dobrá otázka. A, no já jsem se k němu dostal tak, že když jsem dělal právě v té telefonní společnosti, tak najednou mi zavolal Forman, že má scénář, který napsal s Francouzem, s francouzským scénáristou, potřebuji do toho napsat dialogy, jako přepsat, jestli bych nebyl ochotnej přiletět a podívat se na to. Pak jsem zajásal samozřejmě. Forman. On čet právě ten můj první román, The Willy's Dream Kid. A Milionový džíp. Já jsem přiletěl do New Yorku za ním. Mě ubytovala, ta produkce mě ubytovala v Nebeském hotelu na 5. Avenue. Jako prostě bylo jacuzzi a vana a sprcha a všechno. A dali mi přečíst scénář, který se mi nelíbil. Byl to Valmont, budoucí, jo, adaptace francouzského románu z konce 18. století od
Choderlo se de la Close, Liaison Dangerous. A tak jsem jako bojoval, protože jsem samozřejmě toužil potom s Milošem dělat něco a byl to krok do velkého světa. Ale nevěděl jsem, tak jsem si říkal, no možná se mi podaří nějakým způsobem jako zalhát a vetřít se do toho. Dlouho jsem sám se sebou, jednu noc jsem tam nespal prostě, rozhodoval jsem se, co udělám. Pak jsem si řekl, že stejně mi to lhání tak moc dobře, ne, že to na mě pozná, že mu řeknu pravdu. A doufal jsem, že se sejdem někde jako u kafe a řeknem si to. Jenomže nevím proč. Pak byla druhý den večeře a Miloš se mě posadil vedle sebe. Tam byl asi, nevím, tak on je takovým velkým, tam je vždycky u něj jsou každý den večeře a každý den velká večeře většinou. A tohle byla jako super velká večeře, bylo možná 12 lidí. No a Miloš strašil vtipem, že na to měl jako nasměrovaný na mě a pak mi říkal, no a co jsi si myslel o tom scénáři? A já jsem říkal, no mě se nelíbí. Tak všichni stuhli, protože on už se dostal do ranku lidí, kterým nikdo neříká pravdu v podstatě. Všichni z nich mají strach a různě jim mažou med okolo huby. A asi si to uvědomil, protože mi říkal, no tak jako nejdřív byl taky skoprnělej, ale pak po dalších několika pivek mi říkal, co kdyby si přečetl tu knihu a když se ti nebude líbit ta kniha, tak můžeme dál spolupracovat na něčem někdy jindy, třeba na něčem jiným a to a rozejdeme se a když se ti bude líbit, tak nám můžeš pomoct s tím scénářem to přepsat. A tak jsme druhý den jeli do Connecticutu a já jsem začal číst tu knihu a oni, než jsem to přečetl, tak úplně předělali celý scénář. A už mi připadal lepší. A pak jsem s nima na tom dělal, prostě jsme psali scénář Valmonta. A to bylo výborné. Pak jsem různě asistoval, nebo jsem byl při natáčení, jsem ještě měl tu práci, lítal jsem vždycky třeba na 3 neděle do Francie, kde se natáčelo. Pak jsem s ním seděl ve střižně a prostě jsem vychodil fantastickou filmovou školu za dobu toho natáčení toho filmu a toho procesu celého. A mezi tím mě vyhodili z ty práce, já jsem potřeboval nějaký prachy vydělat, tak jsem mu říkal, že o něm, že napíšu jeho autobiografii, to bude určitě, tak jsme se dohodli. Mu říkal, no, ještě to pomůže, tak jo. Protože jsem cítil, že má velice zajímavý život. On přišel o oba rodiče jako malej kluk během války. A ty příběhy jsem znal, protože když jsme psali ten scénář, tak jsme jako po večer vždycky hráli kulečník u něj a pili pivo a jsem mě to zajímalo. Jsem četl tu Límovou knížku a, a on se odevíral a říkal mi víc a víc. A to byly fakt neskutečný příběhy. Tak potom teda, jsme se dohodli, že napíšu jeho autobiografii, tak jsem odjel do Chicaga a napsal jsem z paměti podle toho, co mi vyprávěl, asi 70 stránek. A přivezl jsem je k němu a on seděl jako četl, občas udělal nějakou malinkou poznámečku na okraji, jakože tam bylo faktograficky něco špatně, musím si, že už to takhle vyjde, což bylo dobrý. No. A potom se s ním dělal výborně, protože cokoliv byla pravda, tak on respektuje, že to je pravda, i nepříjemné věci. A třeba ten příběh o tom, jak se dověděl, že jeho skutečným otcem, biologickým otcem, nebyl otec, kterým vyrůstal. To jsem vypátral, já mu to tam nechal, protože to byla pravda. Takže to je jako dost velký forma. No a od té doby se s ním vydám, jako pijem pivo a když jsem v New Yorku, kdyby na večeři nebo tak. Přepisoval jsem dialogy do Koji a přepisoval jsem dialogy do jiného scénáře, který se neuskutečnil. A prostě takhle. A s ním to je výborný, protože to člověk jde na večeři a přijde tam Norman Mailer a Jim Carrey nebo ně. Takže to je skvělý. No. A je veliký, je strašně, má teda strašně vysokou inteligenci, má okolo sebe takový krunýř, všechno odráží vtipem, ale je vnímavý jak ženská, všechno vycejtí. To skvělý být motat se okolo Formana. Dobrý.
Dobrý večer. Já jsem se vás chtěla zeptat, jestli máte rád Vladimíra Nabokova. Jestli ano, tak kterou jeho knížku? Víte, já ho moc neznám, takže radši není to můj oblíbený spisovatel. Spíš já mám rád spíš jako Věc Nejpola, nebo Markéze, nebo Majolera. Nečet jsem ani Lolitu. Já mám strašný mezery v vzdělání. Tak, chce se ještě někdo něco zeptat? Tak poděkujeme za krásný večer i za besedu. Někdy zase nashledanou. Já myslím, že časem bude nějaký v tom, ale ono to stojí hodně peněz, aby to bylo podání. Mě to jako šokuje, že zatím jsem o tom ani neslyšel. A není to dost peněz, ale ono se to časem bude říct. Komu to můžu připsat? Antoni Svobodný. Něco se tak jako pomalu vrbí, uvidíme. To je jedno. No je, to se nabíjí. To je Rambo, to skutečně žil. Reálně. Já vám děkuji, co vám dáš. Jo, děkuji. Vám jsou paní? Jo. Paní chcete? Já bych se chtěla zeptat zrovna, tak když jsem v tom listovala, jak režíroval pan Dědeček a o tom byl Ivonova. To je vaše přízeň, ten režisér? Ne, to je shodem. Takže
češtině, když tady už píšete anglicky, které máte tak nádherně pořád češtině. Jezdím sem a tam. Tak krásný jazyk. No ne, ty, já to chápu, ty co žijou jako opravdu americkým životem jako Lendl. Chápu, že jim to chvíli trvá, než se jim oblomí jazyk. Teď jsem opakoval ten polívka tam je toho chlapce v těch blokovinách, tak jak byla, pořád se zakala na polní krásně české, ale už to tam bylo takové zajímavé, a přišla vám tak mladý, jak mě. To tak člověk žije, no. Já mám za ženu Češku, tak to jo. Říkám se, prosím vás, Janě Bednář. To mě potil Holomíček, tak krásně, to je dobrý kamarád. A ať se vám daří. Jo, děkuji. Děkujeme. To máš tady pod tu fotku. Jo. A třeba zlatý. Díky, já jsem byl mladý. Já vás mám totiž od Bohdana Polomnička. Jo, no. Jak znáte Bohdana? No, určitě to bylo přesnýho kamarádu. To už mám fotku od svýho syna tady. Jo. A v tom zatím dobrý je od Bohdana ještě fotka. No. Kránu, když je tam ty štosy fotografie. Lahé v Slivovice. No, ano, jo. Jo, jo, jo. Díky moc. Prosím. No čau. Ty máš kromě majitele. On mě volá. Já jsem s ním dělal jako natočil jako filmový dokument, který se jmenuje Občan Havel jede na dovolenou. A to mají v levných knihách, knížku ne. Překládám občas jeho hry do angličtiny. No. Jo. Komu to mám připsat? Pardon, já jsem myslel, že když na mě někdo že to bylo pan to se omlouvám. Ne, z první vlny londýnské výsledku přežil jeden, omylem vysazené v Rakousku. Z druhé patentátní finále vychal někdo a ze třetí pár. Jako bez komentáře. Ti to byli úspěšní. Jo. Jenom podepsat. Je možné stabilizovat, je možné udělat nějaký mailový kontakt nebo nějaký kontakt na vás, kdy se mi budou co něco. Jo, jo. Tady bylo něco.